Colin Jacobs našel parádě, Pálkovčeka, ten ještě vrací a před bránu. O tam Matuš Paločko, ještě dorážka a právě Matuš Paločko. Matuš Paločko, ten je teraz při puku a může vyrazit velmi rychle dopredu. Križuje ho Karlo a je Matuš Paločko, to bylo fantasticky a přidává svůj druhý gol v zápase. Z ktorej ostává odohrať ještě čo viac ako 5 minút, veľká šanca, Matuš Paločko zdvíja ruky nad hlavu a stáva sa hrdinom tohto zápasu.